A my jsme jinak nebo pokud? Ale ještě bychom se podívali, jestli tady je vidět ten hůř. Tam byl. Ten je tam. A už táme od tam tuto jde, podívej, táme už to je zatažený. Bude stán. To musíme vytáhnout sem kolo, ne? Tam jdeme vlastně. Jo. Tady jdeme dolů. Dobře, my vás jdeme. Vy jste tady vyskytl. Lužec. Říkám, že tam něco táhne. OK. První se tam už nějakého zjistí a poslední dozor. A už ji nikdo nepostavil. Tak ona taky nevím, kdo by sem tahal. Luž, nejvyšší hora Lužických hor. Máme tam množství 2 litry. Už máš všechno? 793 metrů nad mořem.